Polčák. Ahoj, Luboši. Ahoj. Nějaký koncert. Koncert, já jsem si to hned myslel. Tak máme tady takový pivko, buráky, kafičku, super. Prostě čají. Luboš mi říká, že to bude koncert. Takový rád. Aha, tak to zvejde. Mu říkal, že si rockery neberu, ale to je. Jak mu říkal tohle, že na ten zajícejší smačný. Thank you.
Karoličky na Hrvodil a Michala Brokova, který uměl se houvečky. Ooh.
normálně jako hrát na nějakého fouňu. Thank you.
děkujeme. Děkujeme za tleskej řesy. Tak bych chtěl poděkovat agentuře Live Nation, což je agentura, která vede ty koncerty, dělá úplně nejlíp. Asi taky díky ní jste přišli, jste se díky ním o tom dobře dozvěděli, takže děkujeme moc Live Nation za pomoc a budeme vám hledy. Pak bych chtěl poděkovat Rádiu Beat, který nám strašně pomáhá po celou vlastně naší kariéru tady na Vodobou, Pěpe, Luboši Pospíšila. Martin Hrob tady někde je, tak moc děkujeme za pomoc. A ještě bych chtěl poděkovat našemu zvukařovi Svátkovi Vojízovi, že to s námi vyřešili vám. Děkujeme Svátky. A ještě bych chtěl poděkovat Lubošovi, že to s námi vyřešili. Díky Luboši. Čtyři jako
Bernard, Ondřej Pencil, Luboš Pospíšil a 5B. Děkujeme. Že mám důvod. Že tam se nemáte někdo věci černě? Koncept krásný. Nemáte věci černě? Jsme za ty dva dny strašně rádi, že jsme to takhle mohli absolvovat a hlavně za ty senzační lidi, kteří se mnou způsobem žijou, tak to je mám
Děkujeme.